Pennywise živil naším strachem několik generací, ale jak se za tu dobu změnil? Pojďme to společně zjistit. Poprvé se Pennywise objevil v tom minisérii z roku 1990. Nosí žlutý oblek s fialovo-zelenými rukávy a třemi bambulkami vepředu. Má bílý make-up, velké čelo, kulatý nos a huňaté vlasy. Sem tam odhalí své malé ostré zuby a mimozemské ruce. Kromě jeho klauní podoby se proměňuje do lidí žijící v Derry, kostlivce z bažiny, strašidelné mumie nebo vlkodlaka. To vše po vystrašení své kořisti. Je ale postříkán inhalátorem a zasažen náušnicí. Kvůli tomu uteče do odpadu. O 30 let později je Pennywise vyléčen a do svých proměn přidal více občanů z Derry, například starou paní, která je v rozkladu, šmolu zombí šikanátora, klauna Rottweilera, stenovou hlavu v lednici a dokonce i talíř nechutných koláčků štěstí. Nakonec se odhalí ve své gigantické pavoučí formě se svícícím břichem. Znova je zasažen náušnicí a sražen k zemi, kde jeho srdce vytrhnou z těla. Seriál indické verze představuje nového Pennywise. Tenhle je menší, nosí růžový smoking s nafouklými botami, má plešatou čepici s chomáčem oranžových vlasů. Také nosí kýčovitý kostým s různými zelenými trouhelníky. A jeho make-up se mění. Stejně jako minulý Pennywise i tenhle jí děti a také dokáže měnit svou podobu například do televizního zrnění. I přesto je poražen dvakrát a nakonec zasažen magickým kamenem. O 7 let později posedne malé dítě a nakonec odhalí svou skutečnou podobu. Povypráví příběh o dívce, kterou miloval a která se mu vysmála za jeho výšku. Proto se stal klaunem a vzal si vlastní život. Díky tomu se změnil v zlého demonického klauna. Matka ho ale donutí se omluvit a změní ho ve svítící list, který stoupá do nebe. Počkat, to je vážně dost ujetá verze. No nic, v Americe se objeví další Pennywise. Je vyšší, má bílý kostým s nafouklými rameny, těsnějším pasem a kalhoty a šněrovací boty. Jeho čelo je obrovské s rozsuchanými oranžovými vlasy. Má menší nos, červené linky na obličeji a šilavé oči. Někdy ukáže své ostré zuby nebo světlo. Také dokáže ukázat spálené ruce, vlkodlačí ruce, pavoučí končetiny a hlavu mumie. Kromě občanů Derry se proměňuje i do bezhlavého spáleného těla. Strašidelné dámy z obrazu, beznohého kluka, Eddieho v matraci, hordy nemrtvých a do malomocného člověka. Jeho snídaně ho nakonec zmlátila, proto se raději odplazí do stoky, kde se mu začne vznášet hlava. O 27 let později, v kapitole 2, je Pennywise zdravý a hladovější jako nikdy předtím. Pás a kalhoty nosí níže a celkově vypadá hubenější. Mezi jeho proměny patří strašidelné koláčky štěstí, plavající hlava v akváriu, staré báby měnící se v čarodějnici, mrtvého šikanátora, démonické Beverly a strašidelného Billa. Pavouko co si Stena, hordy mučitelů, roztomilého psíka, měnící se na demonického ohaře. Druhé půlky toho, co již bylo v první kapitole. Obrovské sochy a do skupiny hromádky dětských ručiček. Navíc se objeví více lidský vypadající Pennywise a vznášející se mrtvolná světla. Ve vizích je viděn jako pták měnící se v monstrum. V závěru se objeví jeho pravá pavoučí podoba, ale bylo mu řečeno, že je malý a tak se svrkne na palačinku. Vyrvání srdce je pak jednodušší díky síle přátelství. Originální video najdete na kanále Tell It i Made It, kde najdete další hororové nebo filmové postavy. Doporučuji shlédnout.